Cobra Triangle je hra na NES. Předpokládám, že to bude něco vojenského z roku 88. Pořád to předpokládám. A není. Je to něco vodního. Jo, obraz mám naladěný. Aha, letadlo. Aha, tohle mi něco připomíná. Co, plynulý, můžu střílet. A druhým tlačítkem jedu. No, počkejte, jak to, že mě předjíždíte? To nejsou závody. Moment. Pauza. Ale dole máme turbo, čas, ten se mi odčítá nebo přičítá? Odčítá, to je to horší. Fire, speed, fire 20, jo. To mám i na náboje. Ukažte. Ne, proč? Ne, to je asi rychlost. Jo, takže... To asi není ukazatel toho, co je pod tím, proto je to tak nakřivo. Fire, speed, missile force. To teda nevím, co to je. To je jako nějaký bonusy, který si mám asi vybrat potom, když něco seberu. Netuším, ale to je jedno. Takže čas, dole rychlost, pak dva životy, pak něco. Nějaký ukazatel. Skóre, nepřátelé, body. Počkat, player, enemy. No. No dobře, no. Takže tady nejhorší, co vidím, je čas. A aspoň můžu střílet. Ale život? Jsem všechny zabil. Čas 37, to nevím, co do toho mám chtíhnout. Mezerník nic nedělá. Pěkně jsem ho trefil. Co je tohle zase? Jděte to sem. No, šlo to sebrat. A 20 sekund turbo mi bliká. Já třeba dopředu. A když dám dopředu, tak on to zvedne. Ne, nezvedne. Ježíš, žralok. Se mi zdálo, jo, že jsem to zvedl. Tak já nevím. A počkat, co je? To už nehraju. Už jede samo. No, teď mě se odnesou a budu v jiném levelu. No a tamhle blikalo turbo, takže to znamená, že ho asi mám a můžu ho nějak použít, akorát, že nevím jak. Sbírej pody. Tohle jsou asi podi. Tak tenhle jsem nesebral. Bude to nějaký bonus tohleto? Život? No je to hezky plynulý teda. No jasně, takže přeskočím ty dva skokánky, kde nic nebylo a tam, kde něco je, tak tam samozřejmě nic. Nebo nic, tam se netrefím. Teď se tam trefím, ale zahnu ve vzduchu. Zdá, že to jede furt dokola. Protože už je to napůl vyzbíraný. Přesně ty věci, které jsem nesebral, tak ty prostě neseberu už. Ne. No, to je už nějaký konec. No, já jsem přeskočil tu vlnu. Tak tohle se musí ocenit, že jsem to dokázal krásně proskočit úplně mezi. To by jen tak někdo nedokázal. No a tady máme... Se mám vyhnout minám, jo. Ono se to samo zvedne na zadní. Teda na zadní. Počkat, on tam nevede. To turbo, proč ho nemůžu nějak sakra použít? Takže tě nemůžu zabít. Já nevím, co mám dělat. Tady jedu. Nebo mám sejmout ty miny? Mně to připadá, že to je nějaký 4 miny. Jo, aha, já si je mám vzít. On mi je ukrát. Já mu je mám ukrást, aha. Asi. Tak, jsem mi dovéz. Zneškodnil? No takhle, aha, no, tak proto tam číhá. No počkej, nech mě bejt. Bylo těsný. No když já neumím použít to turbo. Krucinál. Ježíš, teď jsem ho použil asi. Už ho nemám. Mezerníkem, ale teď jsem zkoušel i minule. A jedu nějak rychlejš.
Tak. Ale to je dobrý, že to nejsou jenom závody, že je to po každý něco jiného. Co pak to bude teď? Dojezdit do cíle, no. Ale je tady nějaký protisměr, proti prout, v protisměru. Proti prout asi jinde nemůže být než proti směru, že jo? Tohle už tak jednoduchý není, no. Au. Atomový výbuch. No, že jak se tomuhle mám vyhýbat? Tak bych potřeboval nějaký skákání. Jo, to mě... Ježiš, co? Jsou nějaký víry. Ne, mě to zamotalo. Aha, teď mě to potopilo dokonce. Tak tu to asi jen tak teda nedojedu. Já se tomu nemám jak bránit. Fire, speed, missile, force, no. Hezký, ale teď si to ničím nepřepínám. Nic tady nejde zabít. Jsem rád, že když jedu rovně. Hele, nebude to cíl. Je to cíl. Hele, to... A to zvlád, akorát, že jsem dvakrát umřel, no. Co to je za stíhačku? A co teďka? Něco s nějakým monstrem, něco s ním mám udělat. No, ale nevím co, mám ho fry? Co to znamená, ugrilovat nebo co? Au, on ugriloval mě, no. Mě zabíjí akorát. Počka, tamhle enemy ukazatel. Já ani nezjistím, co s ní. Game over. Zkoušel jsem mu střílet do voka, tomu nic nedělalo. Připojit se. Ano, chci se připojit, protože aspoň chci zjistit, co se s ním má dělat. No hele, do břicha. Otrefovat. No prostě někam. Autou mám jezdit, jo. Je bezpečnější, když se vůbec nehnu. Au. No moc jsem mu zatím neubral teda. Tady se zabíjí. Jo, ale teďka už zebne. No. Pěkný, ale naprosto neovladatelný, nebo nevím teda, jakým způsobem to tady mám řešit. Každopádně, když už mám tu vrtulku, tak nemusím přistávat na vodě a můžu normálně lítat. Sestřel cíle. Tohle, to jsou cíle. Aha, já to teďka neřídím, já se jenom otáčím. Jsem trefil zatím dva asi. Co je tohle za tu raketu? Teď jsem ji trefil. Mám navádičku. To jsem to... Moc jsem toho netrefil teda. Ale mám nula životů, no to taky není úplně nejlepší. Co je tohle zase? Záchrana tonoucích. Mám je ochránit, no tak to je ještě horší. Bude nějaký útočník. Takže teď jsme si vyměnili role, jo. Vy mi budete krást. Oni mě tady vykradli? Ne? Kolik tady je? Já se nemůžu hýbat. To se zbláznili, ne? To je poslední dva. Nechte to. Jau, navádičku do mě to zmrazilo. Neho tady. Aspoň ty dva mi tady zůstaňte. On mi ho čornul. No dobrý, no. Ještě 30 sekund jsou normální. Jak tohle mám asi udělat? Tam jsou 4 proti mě, nebo ještě víc. Já můžu vystřelit dvě kulky najednou. Já si to všechno. No, jednoho už mi čornul. Mě hodí navádičku, to znamená, že mě paralyzuje, já se nemůžu v tu chvíli hejbat, no. A jak rychle odsmahnou pryč, tak já vůbec nemá smysl je tady pro následovat. No. Jsou tady jenom tři. Oni ani nějak takticky nejezdí, oni jezdí prostě náhodně.
Že bych si řekl, a teď jeli tamhle zleva, tak teď pojedou zprava. Ne, si jezdí jak chtějí. Co to je normální? Co to je? 15 sekund mi zbývalo. To se nedá. Co to je za šílenost? Nebo kdyby jezdil aspoň jeden v tu samou chvíli, no teďka tamhle mi... Počkat. Co když mám jednoho... Jo, já. Počkat. Nech mě ty ufoné. No, zatáhli ho do toho. Hele, počkat, asi ho jemu. A teďka jasně tady budu jezdit. Nechte mě bejt. On mě sleduje? Mě všechny ukradli, no. Sekund to nepřežiju. On mě ho ukrad i tak? On mě ho vyškráb z náruče? Tak to teda nevím opravdu, co s tímhle. Nenapadá mě taktika, co s tím. Tlačili mě ven, nemohl jsem se hejbat. Otáčet. Přitom oni jsou ještě blbí, jezdí přes moje území. Oni ho vemou a místo aby jeli pryč, tak ještě se vracejí přes to moje a přes to. To se to nedá ubránit. Musím mít nějaký štěstí na ně, nebo já nevím. No, teď se nemůžu hejbat, takže díky tomu ho sejmuli, ukradli. A teďka. No to se nedá tohle. 17 sekund. Já jsem skončil normálně. No doopravdy jsem skončil. No, tak to teda nevím. Na posledním místě, no to je pěkný. Já to schválně chvíli nechám, jestli to nezačne hrát, jestli mi to neukáže. To mi asi nic neukáže. A ani to nezapne to hraní určitě. Když tady není ani žádný menu a nic, tak tam asi nebude to tak propracovaný, že by to samo hrálo. Ale zmizelo to. A teď by to mohlo začít hrát třeba. A rovnou ten level, který jsem neuměl. Animovaný high score, to je sice hezký, ale mě by spíš zajímalo, musel jsem se podívat na YouTube, jak to hrajou. No, leda, že by tam jsem si mohl přepínat nějak ty věci a použít je. Což jsem neuměl, já jsem použil jenom to turbo jedno. A to bylo možná, že jsem žádnou věc neměl, nebo já nevím, proč to turbo jednou blikalo. Jsem musel něco sebrat. A to zkusím ještě jednou, teda. Budu dávat trošku pozor, co sbírám a kdy můžu použít turbo. Takže, Fire Speed, Missile, Force. Ještě nějaký naváděčky. Ani jedno z toho nebliká, takže já nemůžu nic dělat. Teď jsem sebral něco, mám turbo, takže můžu použít turbo, jo. Zmáčknu. To je turbo, jako podle nich tohleto. Nevím, no, tak asi jsem byl trošku rychlejší. Au. Hele. No, on nezrovna tu věc. No, tak to chci. Takže teď mi bliká turbo, ale to už si vzít nemůžu, to už jsem vyplejtval. Rozumím. Co to je za divnou loď? Takže teď, když si vemu ještě jednu věc, tak mám fire. Doufám, že to mám do dalšího kola. Abych to vyzkoušel, co to dělá. Speed, to je jasný. Ne, to není jasný, že jo, když jsem měl turbo a ta dáma je speed. To je tam rozdíl. Takže fire furt mám. Já bych potřeboval ty misaily, teď je mám.
do prčíci jsem to přejel, jsem nechtěl, jsem to ani nestihl to použít. Mise, jo, no už zase, speed, no. Ježišmarja, dobrý, teď mise, to chci. Já jsem to použil, hází to na vádě, teda rakety. Tak nevím, jestli budu mít do dalšího kola, asi ne. A hele, víc už nechci, já chci tyhle misaily. Život chci taky, tak. A jenže to nepřežiju, že jo, ten... Co je? Já myslel, že jsem byl v cíli, Ježíši Maria. A když se připojím, tak už to nebudu mít, a když si vemu ještě něco jiného. Force, jsem použil Force. To jsem nesmrtelný asi. To prčíc. Jenže to je až za tím bossem, za toho bosse stejně nepřejdu, že jo? Nebo s těma raketama možná, jo? Ale oni mi určitě zmizejí do dalšího. To bych si tady mohl nazbírat všechno. Tak schválně, mám rakety nebo ne? Mám, hele. Tak možná, že to bude s těma raketama. Nemůžu ho zabít, můžu, ať do mě nestřílí, tak. A mi doufám nekonečno. A mi to sebral. Mí nejsou naváděcí, ale to nevadí. Furt je to lepší, než jenom střílet dopředu. Jak to, že mi to krade a nejde zabít? No zase mi to ukrad. To je takový šmejt. To mám krást, teda asi mám kličkovat. No a že by to... Ty, půjď sem ty. Tak, no, teď já už to ale stejně nestihnu, 30 sekund. Já to mám brát cestou nahoru a ne takhle blbě. No ještě se tam netrefím, no zase úplně stejně jako minule, ale zase jsem to ukrad. 20 sekund, ale to bych ještě mohl dát. Říkám v obráceně, takhle a teď. Tak, on tady získám náskok já teda, ne on. Tak, on je to úplně jednoduchý. Stačí to nedělat úplně lamácky. Akorát, že mám posledních 6 sekund. No, úplně jednoduchý. Tak. Já mám ještě furt ten fire, já si to nechci brát, protože to by mi asi, doufám, nesebere ty rakety, ne? Zkusím, já si to vemu, aspoň vím. Vzal jsem si to a nevím, co se stalo. Asi střílím tři kůlky místo dvou. No. A teď už nic nemám, když jsem umřel. Ne, dobrý. A furt všechno, takže to vypadá dobře. No. Tak, až na tenhle level, ten nevypadá moc dobře. Bude vypadat ještě hůř, ano, právě teď. No tak tohle nevím, jak jsem měl se vyhnout teda. Třeba takhle haluzácky. Ne. Sakra, už mi dejte cíl, to ne, nechci tohleto. Ježíš, on je zapifne nějaký dělo. Před cílem těsně. Tak teďka bude asi boss, nebo ne, ještě tady bude něco, že jo. Ne, bude tady boss. To je blbý. Já to otočím. Takhle dozadu a teďka tady budu pifat, co to jde. Teď jsem mě musel zabít. No a teďka rozhodně už nemám ty věci, když se připojím. To už bych se opravdu divil. Já se opravdu divím. Já to furt mám? Tak teď ho sejmu. Já zůstanu tady. Aby ho trefovali i ty rakety. Sakra. No, dobrý. Moc velká taktika se tady asi využít nedá teda, tak na to koukám, ale... Hlavně, že mám ty věci. Ještě bych si teda mohl vzít speed, jenže už si teď nic nevemu, že jo? Protože už jsem si to všechno vybral. Teda, že bych to teďka sebral. Tady budou teďka ty terče, jasný. Teďka by to mělo taky jít líp. On se to otáčí strašně citlivě. Ta raketa, nevím co to je, třeba to bude život. Nebo to jsou vlastně naváděcí střely.
se hoděj, ty bych chtěl, aby mi zůstali na ten další level. A nevím, jak jsem tam měl dojet, možná jsem měl zrychlit, ale mně přišlo, že tady to nejde ovládat, ta rychlost. A teďka jsem tam, ne? No jo, tak teď jsem na to zvědavý teda. Jsem trošku vyzbrojený. Jestli mi to pomůže. Tím vypadá, že by mohlo. Zvraťte. Mě zamrazili. A rozhodně lepší, než předtím, když jsem měl to flusátko jednoduchý. To půjde. Tentokrát to půjde. Mě rozhodil, já se ani nemůžu vrátit. Když mám chvíli klidu, tak mě tady zmrazej. Kam šel? On odjel bez člověka normálně. No, tak tenhle už odjel s člověkem. 19 sekund, ježišmarja, to ještě doba. No, úplně jednoduchý to taky není. Nejsem si úplně jistý, že to půjde tak, jak jsem říkal. Mě tady odsaď vyhazujou. Tamhle ten je nějaký bílej už. Mě ještě zabijou dokonce. Hele. Jo, to není, to je ukazatel dole, já už jsem on byl úplně stejně, vypadá akorát, že je bílej. Jsem dál, neřešit, jít na to. Přeskočit vodopád. No, už jsem přeskočil, ne, tak, aha. Jo, dobrý, to mi hned sebere život. Jaj. Jo, to je díra a tamhle je vodopád taky dolů. Z obou stran vodopád do díry. No, jsem tam nevyskočil. No, není to trošku šílený. Jak se tam mám asi rozjet? Připojit. Přeskočím jednou. A vrátím se tam a skočím do díry. Teď mě to hodí tady před to. A tady to ještě jde, protože... To není normální tohleto přece. On ještě ten prout mě táhne zpátky. Ale stejně se tam nestihnu rozjet? No tak já myslím, že to je všechno. Tak jako myslel jsem, když jsem zjistil, jak se berou ty zbraně a že je nestrácím ani po umření, což je dobrý teda, dokonce ani po připojení, tak jsem si myslel, že už se dostanu dál. Bez těch zbraní zachránit ty lidi podle mě to snad ani nešlo. No ale tohle je další stopka, tady už to asi nic nevyřeší, možná kdybych nějakou tu rychlost si dal. Tak stejně nevím, protože když tam jezdí ten skokánek, já se na to musím trefit. Za prvý se musím hrozně rychle rozjet a pak se přesně musím trefit na ten skokánek. Nejenom se na něj trefit, ale ještě rovně, abych skočil rovně. Který tam jezdí sem tam. Tak to nevím, teda mi přijde úplně šílený. A mám 3 pokusy a konec, no, takže to teda nevím. A ještě mě táhne ten prout. A potom, když mě se tam znovu objevím, tak už nemám tu rychlost a nemůžu se proti tomu proudu, nebo ani po proudu pořádně rozjet. No a když chci jet zpátky, tak ten proud mě zase rozjede moc zpátky a zase mě hodí tam do díry, no, takže tohle je peklo. No ale jinak pěkná hra, líbí se mi, že je to plynulý krásně všechno. Že to nejsou jenom závody pořád dokola, furt to samý vlastně jenom trošku jiný. Ale každý ten level je úplně jiný a dělá se tam úplně něco jiného, tak to je super. Takže v tomhle ohledu to vypadalo jako parádní hra, ale teda první problém byl ten boss. Vypadal jako
Já nevím, jestli tam jde nějaká taktika dělat, ale mně přišlo, že ne, že nejlepší by bylo stát na místě a střílet do něj. Protože když jsem se tam snažil utíkat, tak on mě stejně, sice možná mě míň trefil, ale já jeho taky, nebo skoro vůbec jeho. Takže mi to nakonec bylo k ničemu, takže nejlepší taktika byla nakonec prostě tam stát a střílet do něj rovně. No a potom teda tamto zachraňování těch lidí. To tam, když nemám ty věci, které teda chápu, že si mám nazbírat na začátku, je tam jejich dost. Tak bez toho to nejde, ale tak dobře si to nazbírám, tak to je v pohodě potom. No, úplně v pohodě to není, ale jde to. No ale tady ty vodopády, to je strašný. Takže nevím, no. To je úplně, z toho dělá nehratelnou hru. A hlavně jinak, i kdyby to bylo hratelné, tak to vypadá, že já jsem šel furt dál bez nějakých problémů. Já jsem buď nešel dál vůbec, že jsem se někde zasek, anebo jsem potom zase pokračoval úplně v pohodě, že jsem vlastně nemusel nic moc opakovat, žádná extra výzva to nebyla. Ty závody taky, to bylo jenom prostě, že jedu, no, a střílim. Takže za mě taková průměrná hra. Spíš asi horší, no. Ona je teda pěkná, ale zábavný to moc nemá, no. Což je škoda, no. Už takhle hezky udělaná, hezky plynulé, funguje. Takže je to takovýhle nic moc, no. Škoda. Takže já to ukončuju, protože kdybych to hrál 100krát, tak stejně vždycky skončím u těch vodopádů, to je mi jasný. A půjdu vylosovat hru na další hraní. To se jmenovalo, jak se to jmenovalo, Cobra Triangle. Co? Já to tady nevidím. Tady. Nechce mě to oblafnout, abych vymazal něco jiného. Odstranit. Tak, odečteme posílení. A vylosuju platformu, ze které budu hrát příště. No a co pak to bude teď? Já bych si teďka tipnul, že to bude NES znova. Ne, bude to Amiga. To jsem věštil minulé. Ne, minulé jsem ji nevěštil. No to je jedno, prostě je to Amiga. Takže to si asi počkáme, než se tam načtou ty hry. A pak, když to konečně spustím příště, tak zjistím, že je to asi nějaká španělská hra. Už to vidím. Tentokrát ani ne německá, ale španělská dokonce byla. Tak jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Je to i jako klikací odkaz pod videem. Zjistíte tam i, že mě můžete nějak podpořit nějakou malou částkou. Za to získáte tady pod kameru odznak. Můžete si vybrat platformu, kterou podpoříte. Ta se bude losovat častějiš. A nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A teďka musím zase počkat. Já jsem říkal, že se podívám na ten, kolik to žere toho procesoru, ale radši to nebudu zkoušet, že ono stejně. Buď to žere jedno vlákno procesoru. Jsou jádra, pak jsou vlákna. Jo, jeden procesor, pak jsou vlákna. Ne. Pak jsou jádra a pak jsou vlákna. Tak jedno vlákno to bude žrát. Doufám teda. Tak už to dožralo. Teďka z toho vylosuju jednu hru. Prosím, ať je to něco hratelného. A není to podle seriálu. Je to anglicky. A není to ani podle filmu. Ještě bych měl asi nějaký výjimky, ale to už necháme být. Takže doufám, že se mi splnějí moje přání. Skyblaster. Tak to zní jako nějaká letadlovka. Neznámý. Ale letadlovky na Amize obecně nejsou moc extra. Ty jsou dobrý na automatech, no. Ale tady nevím teda. A možná ani to letadlovka nebude. Ale vypadá to, že jo, protože tady máme nějaký nebe, nějaký blaster, takže v nebi nějaký střílení by mohlo být. Ale zase to bude na jednu disketu, já to vím. Určitě před rokem 90, takže to nebude nic moc. No,
necháme se překvapit, jak to dopadne.